Dobrý den, jsme v Pankrácké věznici. Tady si budeme vyprávět příběh pražského kata Františka Nenáhla, který popravoval především nacistické zločince a kolaboranty. Jeho bizarní životní příběh určitě stojí za vyprávění pro celý díl Temné doby. František Nenáhlo se narodil v roce 1914. Už od útlého mládí měl problémy se zákonem. Ve 14 letech byl obviněn ze znásilnění a do vězení nebyl poslán jen kvůli svému nízkému věku. Během první republiky byl mnohokrát soudně trestán za krádeže a rvačky a vystřídal několik československých vězení. Těsně po válce František Nenáhlo začal tvrdit, že byl bojovníkem pražského povstání. Tuto skutečnost dnes asi těžko ověříme. Nicméně možná to byl jeden z důvodů, proč právě jeho vybral pražský magistrát do role pražského kata mimořádného lidového soudu. Během svého působení v roli pražského kata, ale i na dalších místech v republice, František Nenáhlo po roce 1945 popravil 100 osob. Jednalo se v drtivé většině o kolaboranty, nacistické válečné zločince a další osoby spolupracující s nacistickým režimem. Přímo na tomto vězeňském dvoře, tady v tomto rohu, stála šibenice, na které František Nenáhlo popravil většinu kolaborantů a zrádců. Nejvýznamnějšími popravenými byli Karl Hermann Frank a říšský protektor Kurt Dalíge. Za mnou je typ šibenice, která byla používaná ve 40. a 50. letech. Na šibenici tohoto typu popravil František Nenáhlo většinu lidí odsouzených mimořádným lidovým soudem k trestu smrti. Během popravy na této šibenici nebyl odsouzenému zlomen vaz, ale pomalu se dusil provazem zařezávajícím se do krku. Často to trvalo víc než 10 minut. Kromě toho, že byl František Nenáhlo evidentní násilník, byl také notorickým alkoholikem. Aby měl peníze na alkohol, prodával dokonce po hospodách části provazů po vykonaných popravách. Když se tato Nenáhlova výdělečná činnost vyšetřovala, Nenáhlo nikterak nepopíral, že provazy prodával a hájil se tím, že provaz sám kupuje a je tudíž jeho majetkem. Poté začalo Ministerstvo spravedlnosti kupovat provazy za erární peníze. K několika popravám se František Nenáhlo dostavil tak opilý, že popravu museli vykonat jeho pomocníci. Po popravě Kurta Dalígeho se dokonce se soudními úředníky popral o jeho oprátku a o několik dní později byl z role kata suspendován. Definitivně byl Nenáhlo propuštěn ze služeb Ministerstva spravedlnosti až v roce 1949. To už ale rok pracoval v jedné z pražských vináren, ze které byl ovšem pro rvačky a opilství vyhozen. Poté vystřídal zaměstnání v několika hospodách, ale nakonec se vrátil ke své původní profesi zedníka.
Během 50. let byl Nenáhl několikrát trestán za majetkovou trestnou činnost a za násilí. Dokonce strávil rok v jednom z uranových lágrů na Jáchymovsku. Po propuštění v roce 1961 zemřel na následky svého notorického alkoholismu. Takto skončil bizarní příběh pražského kata Františka Nenáhla, který většinu své profesionální dráhy kata strávil tady v pankrácké věznici. Toto místo v pankrácké věznici, pankrácká sekyrárna, ale s příběhem kata Nenáhla nijak nesouvisí. Tady popravovali o několik let dříve české vlastence nacisté. A sem se jistě podíváme v některém z příštích dílů Temné doby. Zatím na shledanou.